čtení z protiproudu. Máme zde článek, který vyšel na protiproudu 3.10.2024. Titulek zní Západní tyranie podle britského vzoru. Zakažme vše, s čím nová socialistická vláda nesouhlasí. Děti i důchodce do vězení za nesprávné myšlení. Zločince pusťte, ať je kam zavřít nepodvolené. Chce Fiala Brity dohnat a předehnat. Robert Williams informuje o realitě svobodného a liberálního, tato slova jsou v uvozovkách, západu pod novou britskou laburistickou vládou, která coby revoluční předvoj liberální totality testuje na těch, kteří ji zvolili, nejbrutálnější diktaturu, aby to měli soudruzi z Bruselu a z Prahy odzkoušené a připravené k použití. Nový britský premiér Keir Starmer zahájil své první funkční období osvědčeným způsobem komunistických diktátorů, velkou čistkou mezi britskými disidenty. Britští demonstranti, nálepkovaní jako v uvozovkách krajně pravicoví násilníci, jsou zavíráni za mříže rychleji, než je věznice stíhají přijímat. Více než 1000 zatčených lidí a více než 500 obviněných čeká na soudní jednání v policejních celách. Ve věznicích již totiž není místo. Tak jako ve všech efektivních diktaturách byly policií za výtržnictví zatčeni děcka i kmeti. Nejmladšímu zatčenému a obviněnému dítěti je pouhých 11 let. Protože již tak přeplněné věznice, tento náhlý příliv masově odsouzených disidentů a šířitelů nesprávných názorů nezvládají, oznámila ministryně spravedlnosti Shabana Mahmud, že tento měsíc předčasně propustí z vězení zhruba 5500 zločinců. Předčasně propuštění budou podle týdeníku Telegraph zločinci odsouzení za násilí na méně než 4 roky, ale nebudou mezi nimi vězni odsouzení na delší dobu za vážnější činy. Tyranie naplno, ale jen pro některé. K hromadnému zatýkání a soudním procesům dochází ve stejnou dobu, kdy policie podle deníku Telegraph stále častěji nechává uniknout trestnímu stíhání násilníky páchající trestné činy s použitím nože a sexuální delinkventy, pokud se omluví. Zpráva pokračuje. Více než 147 tisíc lidí obviněných z trestných činů, včetně sexuálních trestných činů, násilí a držení zbraní spáchaných od ledna do března 2024, nebylo trestně stíháno a místo trestu odnětí svobody byli odsouzeni k veřejně prospěšným pracím. Udělení trestu ve formě veřejně prospěšných prací nevede k záznamu v rejstříku trestů. Policejní pokyny říkají, že tento druh trestu by měl být používán u méně závažných trestných činů a podmínkou je, aby se pachatelé oběti omluvili, přijali odpovědnost za svůj trestný čin a nabídli nějakou formu odškodnění. Počet případů, kdy byl pachatel na základě doporučení jednotlivých policistů potrestán formou veřejně prospěšných prací, se od roku 2019, kdy jich bylo zaznamenáno 102 574, zvýšil o 40%. A podle analýzy údajů ministerstva spravedlnosti je nyní tato forma trestu uplatňována dvakrát častěji než obvinění z trestného činu. Jenže následující seznam Britů nedávno odsouzených rekordní rychlostí ukazuje, že na Brity mající nesprávné názory, kteří se provinili tím, že vyjádřili svůj hněv na internetu nebo byli sprostí na policisty, policie nyní používá úplně jiný metr. Justiční zločiny. Julie Sviniová, 53 let, pečující o nemohoucího manžela, z jedné vesnice v hrabství Cheshire v rozhořčení po vraždě tří malých dívek
v Southportu Alexem Rudakubanou, dospívajícím synem ruandských migrantů, napsala do místní online komunitní skupiny. Nechraňte mešity, vyhoďte mešity do povětří i s dospělými lidmi uvnitř. Soudce Stephen Everett Branding nazval Julie Sweeneyovou klávesovou válečnictví a řekl jí, lidé jako vy musí jít do vězení. Přitom v roce 2022 tentýž soudce v případu 76-letého pedofila, který si stahoval dětské porno, rozhodl, že by bylo nerozumné poslat ho do vězení. Manžel Julie Sweeneyové popsal, jak policisté přijeli ve třech autech zatknout jeho manželku, která se nikdy předtím nijak neprovinila a žila klidným životem. Julie Sweeneyová policii řekla, že komentář zveřejnila, když byla rozrušená ze zavraždění tří holčiček a neměla v úmyslu nikoho strašit. Také se omluvila a řekla, že její komentář byl nepřijatelný a že svůj účet na Facebooku smaže. Britský soudní systém s ní ovšem neměl žádné slitování. Byla okamžitě odsouzena k 15 měsícům vězení. Na rozdíl od Julie Sweeneyové se Rudakubana obviněný z vraždy tří dívek a pokusu o vraždu 10 lidí, většinou dětí, dostane před soud až v lednu 2025. Mluvčí policie v hrabství Cheshire informoval britskou veřejnost, že dosud nikdy netrestaná paní byla uvržena do vězení, aby posloužila jako ostré varování pro ostatní lidi s nesprávnými názory. Tento případ ukazuje, že se není kam schovat. Pokud se rozhodnete pro takové chování, ať už osobně nebo online, tak si vás najdeme a ponesete odpovědnost. Orwellovi jde o soudy ne v roce 1984, ale až 2024. Jordan Padlour, 28 let, byl odsouzen za tento příspěvek na Facebooku. Všichni bychom měli jako jeden muž roztřískat ten podělaný Britannia Hotel, což je hotel v Leedsu, kde jsou ubytováni migranti a na který prý v té době protestující házeli kamení. Jeho příspěvek získal pouze 6 lajků, přičemž jeden uživatel Facebooku se jej zeptal proč a Padlour mu odpověděl. Je jim zdarma poskytován luxusní život za peníze z našich daní. A my musíme tvrdě makat. Ty peníze by mohly jít na něco lepšího. Přicházejí sem bez pracovních víz, nemají žádnou kvalifikaci, jsou na nic a jen se tady válej. Z místních lidí jsou bezdomovci a migranti dostávají přednostně sociální byty a vůbec ze spousty dalších důvodů. Soudce Guy Carle při vynesení rozsudku řekl, byl jste zatčen v časných hodinách 5. srpna 2024 a byl jste vyslechnut policií. Vaše motivace byla jasná, když jste policii informoval, že jste propagoval myšlenku útoku na hotel Britannia v důsledku vašeho hněvu a frustrace z problémů spojených s migrací. Dále jste řekl, že nechcete, aby vaše peníze dostávali migranti, kteří znásilňují naše děti a mají přednost. Přestože jste řekl, že jste neměl v úmyslu spáchat žádný násilný čin, tak nemůže být pochyb o tom, že jste k tomu naváděl ostatní. Proč byste jinak zveřejňoval váš komentář? Vyjádřil jste sice lítost, ale to už bylo pozdě. Váš trestný čin je tak závažný, že je nevyhnutelný okamžitý trest odnětí svobody. Díky vašemu přiznání vám to snížím o třetinu. Odsuzuji vás ke 20 měsícům vězení. A opět jako přes kopírák. V roce 2021 tentýž soudce Guy Carle rozhodl, že pedofil, který byl stíhán vinným ze stažení stovek odporných fotografií pohlavního zneužívání dětí od svého počítače, do vězení jít nemusí. Všichni nepodvolení do basy. Důchodce David Spring, 61 let, byl odsouzen k 18 měsícům vězení,
jako odstrašující příklad pro ostatní za výhružná a nepřátelská gesta vůči policii. Nazval policisty kunama a přidal se ke skandování: vy už nejste Angličani a kdo je to Allah do prele. Soudce Benedict Kelleher byl vyzván, aby zvážil Springovi pečovatelské povinnosti vůči jeho nemocné manželce. Odvětil, že jsou potřeba přísné tresty, aby ostatní odradili. Důchodce byl tedy poslán rovnou do vězení a soudce k tomu řekl: když jste nadával policistům, tak jste si musel být dobře vědom toho, že jde o obzvlášť nestabilní situaci a policisté dělají vše, co je v jejich silách, aby udrželi pořádek. Vaše jednání v té chvíli ukazovalo naprosté pohrdání policií. To, co jste dělal, mohlo a jak se zdá i povzbudilo ostatní, aby vyhrožovali policii a přidali se k nepokojům. Gary Harkness, 51 let, byl odsouzen k 12měsíčnímu trestu vězení, i když se nezdá, že by si soudce myslel, že spáchal nějaký zločin. Stále není jasné, jaký zločin vlastně spáchal. Zjevně přiznal, že se zúčastnil protestů, ale zdá se, že neudělal nic trestného, kromě toho, že byl na mol, což samo o sobě není trestný čin. Soudce Linford při vynesení rozsudku řekl: z lidí, které jsem dosud odsuzoval, mě vaše odsouzení trápí nejvíce, protože jste nikoho neudeřil, ani jste po nikom nic nehodil, ani jste na nikoho neplival, ale uznal jste, že jste se zúčastnil nepokojů a já vás na základě toho musím odsoudit. Všichni, kdo se na tom podíleli, musí jít do vězení. Harkness, který během nepokojů dost pil, byl tedy natvrdo do vězení odsouzen proto, že dělal oplzlá gesta a strkal se s policistou. Propusťte gangstry, uvězněte protestující. William Nelson Morgan, 69 let, byl zatčen za to, že se odmítl pohnout, když policie tlačila zpátky protestující, mezi nimiž stál. Byl odsouzen 32 měsícům vězení. Soud promítl videozáznam jeho zatčení, na němž Morgan říká: jsem Angličan, je mi 70 let, nechte mě na pokoji. Měl u sebe malý dřevěný obušek, což soudce označil za vážný přitěžující faktor. Peter Lynch, 61 let, z Rotterdamu, křičel na policisty: chráníte lidi, kteří znásilňují a zabíjejí naše děti a šmejdi. Rotterdam je známý tím, že v něm byly převážně muslimskými znásilňovacími gengy po desetiletí znásilňovány a jinak sexuálně zneužívány a mučeny dívky, zatímco policie s městskou radou se dívaly jinam. Peter Lynch byl obviněn z násilného výtržnictví, což je trestný čin podle paragrafu 2 zákona o veřejném pořádku z roku 1986, který vyžaduje, aby byly přítomny 3 nebo více osob společně, aby bylo použito nebo vyhrožováno nezákonným násilím a aby se v důsledku jednání těchto osob rozumný člověk obával o svou osobní bezpečnost. Soudce Jeremy Richardson Lynchovi řekl: vy sám jste sice žádného policistu nenapadl, ale svým chováním jste povzbudil ostatní k násilnému chování a byl jste součástí toho davu. Jako dědeček dáváte ostatním špatný příklad. Lynch trpí cukrovkou, angínou pectoris, nedávno prodělal infarkt a má problémy se štítnou žlázou. Soudce ale nic z toho evidentně netrápilo, protože ho odsoudil na 2 roky a 8 měsíců do vězení za, v uvozovkách, zločin nesouhlasu se Starmerovým režimem. Připomínce nový premiér. Lynch prostě řekl holou pravdu. Ve městech jako Rotherham, Telford, Rochdale, Oxford, Peterborough, Kyleigh, Newcastle a Birmingham místní policisté a městské rady vědomně celá desetiletí umožňovali většinou muslimským znásilňovacím gangům znásilňovat, sexuálně zneužívat a mučit tisíce mladých dívek. Odpovědné osoby se totiž obávaly, že by mohly být obviněny z rasismu.
Nejenže tyto zločiny pokračují dodnes, ale Strymerova nová vláda je vědomě usnadňuje. Ještě předtím, než protesty začaly, se Strymer rozhodl uvolnit místo v přeplněných věznicích a osvobodit mimo jiné právě zmíněné i členy znásilňovacích gangů. Televize GB News na začátku července 2024 informovala: ničema, který vede rodarmský znásilňovací gang, bude propuštěn po odpykání pouhých 7 let z 13-letého trestu. Pedofil Matloub Hussein byl uvězněn v únoru 2017, ale nyní byl radou pro podmínečné propuštění doporučen k propuštění, takže je pravděpodobné, že se za pár dní opět objeví na ulici. Volání po covidu. Obzvláště znepokojivé je předčasné propuštění násilníků, pedofilů a členů znásilňovacích gangů, protože Starmerova vláda nepochybně ví, že tato politika povede k nárůstu podobných zločinů. Deník The Telegraph v červenci 2024 napsal: výzkum odhalil, že odsouzení zločinci, kteří jsou propuštěni z vězení pod dohledem probační služby, spáchají každé 2 dny nejméně 1 vraždu, sexuální napadení nebo jiný trestný čin. Analýza údajů Ministerstva spravedlnosti ukazuje, že zločinci propuštění v letech 2010 až 2022, kteří byli pod dohledem probační služby od roku 2010, spáchali 3540 závažných trestných činů, vraždy, únosy, znásilnění, žhářství a další sexuální a násilné trestné činy. Z těchto 3540 závažných trestných činů bylo 762 vražd, 220 pokusů o vraždu a více než 1000 závažných sexuálních trestných činů, včetně znásilnění, sexuálního napadení a znásilnění dětí mladších 13 let. To v průběhu těchto 12 let odpovídá jednomu spáchanému trestnému činu každých 30 hodin. Opravdu Starmerova vláda pohrdá Brity natolik, že nesmějí protestovat ani proti znásilňování svých dětí? Ani zákon o rasovém podněcování neměří v Británii všem stejně. Po více než 10 měsíců trvajících každotýdenních demonstracích na podporu teroristické skupiny Hamas neměly pro jejich účastníky žádné právní důsledky. Účastníci těchto demonstrací organizovaných aktivisty napojenými na Hamas mávali džihadistickými vlajkami a vlajkami Al-Káidy vyzývající k džihádu a k očištění Izraele od všech Židů od řeky k moři a oslavující teroristy, kteří vraždí, znásilňují, mrzačí a upalují zaživa nevinné lidi. Tímto demonstranti mohou pokračovat k podněcování k nenávisti, i když jsou ve Spojeném království jak Hamas, tak Al-Káida zakázanými teroristickými organizacemi a za jejich podporu může být odsouzení k trestu odnětí svobody až na 14 let. To ale stále není vše. Starmer chce Brity úplně umlčet. Vládní poradce John Woodcock vyzval v zájmu potlačení pravicových protimigračních protestů k lockdownu ve stylu COVID-19. Noví ministři v úřadu vědí, že britská veřejnost je podpoří ve všech opatřeních, která budou považovat za nezbytná, aby dostali situaci pod kontrolu. Měli bychom se vrátit do dob COVIDu, kdy veřejnost akceptovala, že jsme stáli před mimořádnou situací a byla nás ochotna podpořit. Také poslanci byli připraveni vládu podpořit. V době COVID-19 byla veřejnost schopna podpořit opatření, která byla v dané situaci potřebná. Pokud by viděla rozsah škod způsobených komunitám,
tak by podobný přístup veřejnost akceptovala i v zájmu odstranění výtržníků z ulic našich měst. Zakázat vše, s čím vláda nesouhlasí. Vláda chystá další posílení cenzury. Ministryně vnitra Ivet Kůprová podle deníku Guardian přisahala, že zakročí proti prosazování nenávistných názorů, aby se vypořádala s mezerami v současném systému, které vystavují zemi nenávistným a škodlivým aktivitám, podporujícím násilí a podkopávajícím demokracii. Vláda údajně také zvažuje návrh Centra pro boj proti digitální nenávisti udělit vládnímu regulačnímu úřadu Ofcom nouzové pravomoci, které by mu dočasně umožnily požadovat po online platformách přijetí mimořádných opatření proti nežádoucím výrokům a informacím. Předseda dolní sněmovny Sir Lindsay Hoyle se navíc nedávno jasně vyjádřil, že na sociálních sítích by mělo být zakázáno vše, s čím vláda nesouhlasí. Zdá se, že neexistuje žádné povědomí o základním problému. Kdo rozhoduje o tom, co je dezinformace? Hoyle řekl, dezinformace jsou nebezpečné. Sociální média jsou dobrá, ale když je lidé používají způsobem, který by mohl vést ke vzpouře, vyhrožování, zastrašování či pobízení, abychom na někoho zaútočili, taky jsou špatná. To není přijatelné. Musíme se ujistit, že informace jsou faktické a správné. A pokud nejsou, tak musí vláda podle mě opravdu dlouho a důkladně přemýšlet o tom, co udělá se sociálními médii a jaký zákon prosadí v parlamentu. Nezáleží na tom, v jaké zemi se nacházíte. Faktem je, že dezinformace jsou nebezpečné a na platformách sociálních médií by neměly být povoleny žádné dezinformace, hrozby a zastrašování. Bude to ku prospěchu všech. Myšlenky jsou silnější než zbraně. Našim nepřátelům bychom nenechali zbraně. Proč bychom jim tedy měli nechat myšlenky? Řekl sovětský diktátor Josef Stalin. Tato slova si Stirmer vzal zřejmě za svá, protože nemilosrdně jde po těch, kteří s ním nesouhlasí, přičemž soudy jim všem udělují masivní tresty odnětí svobody v přeplněných věznicích, aby odradili každého, kdo by v budoucnu mohl jen pomyslet na nesouhlas. Starmerovy metody používali kdysi jen diktatury jako Čína, Rusko a Severní Korea. Západní demokracie nebyly zvyklé odsuzovat lidi k dlouhým trestům odnětí svobody za to, že někde něco řekli. Soudě podle mlčení západních politických a mediálních elit tváří v tvář těmto orwellovským opatřením přijatým v zemi, která dala světu velkou listinu práv a svobod. Magna Carta Libertatum. Bychom si měli uvědomit, že tato mrazivá tyranie brzy dorazí i k nám.